açığı vuran zahmet kutusu mu var? Prosimasu, to je na Batku Bystrici? Ano. Kdy tam budem? To byste se chlapci ještě našlapali. Podle itineráře nám to jede za půl hodiny. Tak jenom zmrzeno, ne? No. Já to pocit nemůžu. Vážně. Radši mlč. Já ti říkám, ještě bych mohl živit. A my tak akorát najdu. Jak to vypadá? No podívejte se, jak to vypadá. Takhle halabala postavit stany. Když mám dvě barvy, postavím nejdříve žluté, potom oranžové. Vaše mě je zelený. Ten dáme dopředu. No prosím. Ne to jinak vypadá. Samozřejmě v botách, skala. On se snad nezouvání do postele. Kde je Kořínek? U Markéty. U Markéty? Kořínek! Jdu sám. Co tam děláš? Pomáhám vybalovat. Vybalovat? Lukáš, vycepem to. Požárková Králová. Vy spíte tady? Ano, prosím. Vedle Matěje. Tak to teda ne. Já zodpovídám rodičům, škole. Chlapci napravo, děvčata nalevo, já doprostřed. Tak, teď to vypadá krásně.